Jesteśmy na Pucharze Moraw, Liga Morawska. Dzieci trenują do lat 12. Proszę zobaczyć, ilu jest tych zawodników. Nieprzerwanej ilości. Wszyscy się bawią, jedni stamtąd, drudzy stąd. Świetna zabawa, tor zmodyfikowany. Myślę, że to jest fajna sprawa, nie plączą się po drogach. Jeżdżą sobie po torze. Proszę zobaczyć, ilu tych zawodników jest tutaj na tym torze. Mikołaj Woś. Tam na trójce, pakietan 20 czeska. Na trzeciej pozycji, debiut. Dobiaś Hruban. Zawodnik na chwili. Pierwszy start zagraniczny. W czarnym stroju. Najstarszych jezdców kategorii Cichozicha w czele. Honza. Także Honza Hejczko. Mikołaj Woś. Strinca na jednice. Na dwójce Strinca. To je Uničov Lukáš, žlutá ta paketa dvojka. Mikołaj Woś předchozí jízdě na dvojce, uvidíme, jestli ještě zkusí znova zaútočit na tu druhou příčku. Silová rovinka, Honza Hečko si jede projema za ním na dvojce. Pierwszy biegł, drugi, teraz trzeci, bardzo dobrze. Na trójce. Další jízda, Kuba Siviec. 16 v čele nám tam letí Zádzech a to je 45. Matěj Šoupa. Spíšil trochu start, Matěj Šoupa, ale on teraz vládně skáče. Báchu vyroubalu. Kdo to tam je teďka? Pavel Vyroubal, Tonda nám tam nějak brutálně zaspal na tom startu a žene to teď. Co jiného? Zavřela se. O, a odnesu to ještě Stupináš a bude to v pohodě. Šimon i Vojtek. Takže, duch naštěstí, všechno v pohodě. O, a tam další crash přímo na rampě. Prostě ho Matouš Pokorný. Nebo Filip Žerava, který to z nich byl, teďka se kouknu na ty tabulky. Zřejmě na to už pokoný, Filip Žerava je tam na dvojce. Třetí, teda trošku spodní start, ale dobře. Ondra Plaček, to je jasný, a na ty dvojce je to 3-5-5, takže... Davaj, Šimon, davaj! Jak jsem říkal, Filip Žerava na dvojce, Matouš Pokorný, že ten, který tam vyšel, ten kotrmlec na starťáku. Vojtek atakuje, to je... A za ním na dvojce nám tam sprintuje Filip Žerava, těsně v jeho závěsu. Polský rider a to byl 9-5-3 Šimon Adamčík. No a 9-5-5 další. Takže máme ostartováno nejlepší start. O, byla tam 44, problémy, Michal Válek, už celu mu tam kolo. Vyhodí na druhou pozici, to je největší senzace těch závodů. Tím pádem dočila Honza Hečko. Honza Hečko a už je na dvojce zpátky, Michal Válek už tam chytl ten rytmus. A je na dvojce a ještě možná bude stíhat Honzu. Takže a už je těsně Vadovičani na trase. Mikołaj Woś, polský rider v čele, souboj dvojci nečáků, zatím je v čele. Honza Hečko, Michal Válek a teďka finish na tu cílovou čáru. Kdo tam bude první, bude to tři nečáka a nakonec Michal. Dobrá, třetí sukces. Honza Hečko, tenička, opět tu ničo, Pavel Vyroubal. 15-16. 18, Polsko, Kuba Siviec. 910, Tufirty, Matěj Bukva. Opět tady máme jedno dvojitý V, takže Třinec, Miša Vantulotová. Zapomněl jsem na číslo, kdybyste nevěděli, jeho Třinečáci, 228. Takže máme ostartováno finále v kategorii 15-16, Matěj Šoupal ze zápěru do čela. Za ním Tonda Vyroubal, Pavel Vyroubal. Takže to jsou ti a tam nám letěl tu chytým vzduchem Matěj Bukla, který se tam tím pádem stáhl na Pavla Vyroubala. Je těsně v jeho závěsu a ještě tam je polský rider s 18 a to je Kuba Čivěc, který to tam zkoušel teďka na tu čtvrtku. Zatím to nejde, cílová rovinka, pro vítězství si jede Matěj Šoupal ze zábřehu, za ním na dvojce Tonda Vyroubala.